Velmi často je obtížné vytvořit krátký, dokonalý a všeobsažný návod. Vždycky je však dobré se od něčeho odrazit. Dnešní krátké video bude o notoricky známém používaném nástroji najít a nahradit. Jeden z dotazů, který jsem dostal, byl o tom, že ve sloupečku pobočka je potřeba nějakým rychlým způsobem nahradit Praha 8, Praha 1 a podobně jednotným Praha a stejně tak u Liberce. Liberec 1, Liberec 5, nahradit Libercem. Takže jak říkám, dá se k tomu použít notoricky známý nástroj najít a nahradit. K němu se lze dostat kombinací CTRL-H nebo CTRL-F, ale najdete ho v Excelu také na kartě domů ve skupině úpravy, kde příkazem najít a vybrat spustíme menu, ve kterém zvolíme volbu nahradit. A v dialogovém okně mu řekneme, že chceme najít všechno, co začíná Praha a pokračuje jakkoliv, takže zde můžeme použít zástupný symbol hvězdička. A chceme to nahradit jenom Prahou. Zvolím tlačítko nahradit vše. OK. A podobně to provedeme s Libercem. Takže Praha nahradíme slovem Liberec. Necháme zástupný symbol hvězdička, který zastupuje libovolné množství znaků. A do nahradit dáme pouze Liberec. Takže mu opět sdělujeme informaci, najdi všechno, co začíná Liberec a pokračuje jakkoliv. A nahraď to pouze Libercem. Takže dáváme opět tlačítko nahradit vše. A i zde bylo provedeno to, co jsme chtěli. Děkuji za váš čas a těším se na naše setkání v učebně.